Slečí, je tamhle krabička. Moje? Tvoje. Ne, jestli je modrá, tak jo, jinak ne. No je to tvoje. Reality show. Ty Jak se bude jmenovat? Já zdechnu. No, 3 buzerantky. Dost. Buzerantky fakt cenu. Máma. Tak aby se propadla do země za tu lež, to tady vypouští zuby. Tak kolikrát jsi to nazval? Xkrát! To mám počítat jako. No, mě serta. Jo. Tady mi rozpadně, ať se vyjádří. Jsi na hajzlu, já jdu po tobě a ručka tam není. Neskouš. Neskouš, já se jme neručím. Tam skončíte obě dvě, ty vole. No. Mě už jako úplně vadí, jak prostě jdeš na ten záchod a neustále prkínko nahoře, za prvým. Za druhý neustále, ale že jakože neustále. Fakt. Když doděláš toaleťák, tak tu ruličku prostě vyhoď. Ani jeden z nich to nedělá. Vždycky to vyhazuju já, prostě tam jsou třeba 4 ruličky, má prázdný. A ani jednoho to nenapadne vyhodit. Aha, no já si jdu připravit večeři teda, teďka. Cítím ještě trošku nervózně před tou kamerou, jak to jako nejsem zvyklý a myslím si, že si to sedne brzo. Ale tak jestli mluvíš o tom hajzlu, tak to dělá tady milospaní. Na mě vůbec nesvádě. Děláte to oba dva. Jestli chcete show, já tu show udělám. Jo, a ruličky vyhazuje kdo, pičo? Já? No já. Jo, kolikrát jsi to vyhazoval? Kolikrát? Xkrát. A vůbec si neserta. Tak tohle není pravda, přiznám bohu, že... A to myslím ale vážně. Už jsem Ty vole, taky. Já už jsem vám Tak se mi neukáži radši. Já už jsem vám to říkala xkrát. A vy jste byli... Dobrý, já to slyšel, jak si pomlouvám, mě to nemusíš opakovat. Pičo, mám toho plný zuby tady. No já taky. Kolikrát vyhazoval ruličku? Xkrát. Kolikrát? Xkrát. To bych tě chtěla vidět. Pičo, No, fakt. to bys chtěla, vole. Ani jednou si nevyhodil. Přísám bohu, že ani jednou ty si nevyhodil ruličku. Tak aby se propadla do země za tu lež, to tady vypouští zuby. Kolikrát jsi to vyhazoval? Xkrát. Ani To jednou. mám počítat jako. Ani jednou. No, mě serta. Jo. Tady mi rozpadně, ať se vyjádří. Po tobě a rulička tam je, viď? Tak to neskouš. Neskouš, já se sebe neručím, ty vole, s tím nožem v ruce. Ty do prdela. Tam skončíte obě dvě, ty vole. Nebudu tady dohadovat, jestli něco vyhazuju nebo nevyhazuju. Protože to nevyhazuješ. Reálně ty jdeš na hajzlu, Josefe. Dopiješ tam ledový čaj a necháš tam tu prázdnou petku. To se stalo jednou v životě, ty lemple. Držte huby, Jak tě to může napadnout? Jakože jak můžu zapomenout, mi chceš říct. To snad nemyslíš, vážně. Jak zapomenout? Ty děláš, jak kdyby takovou pro mě 4 metry, že doma je ty vysadí to? No. Ne. Bez komentáře. No, bez komentáře. Ať se vyjádří Linda. Do piči! Tak, konečně mám prostor na vyjádření. Já to nechápu. Takhle je to každý den. Hádej se každý den a já nevím, co mám dělat. Já prostě jsem milovný člověk a nehádám se. Už se nevědí. Už se nezvládám. Bude dávej pozor na to. Nech mě, Eve. Já nemám tolik náladu. Ale fakt mě nech, já nemám náladu. Se rozbrečíš nebo co? No. Nech mě, fakt mě nech, si říkám. A myslím to vážně. To omlouvám. Já tady to nechápu. No celkově mám dost, potom třeba jakoby přijdeš třeba v 11 večer a Lindě hrajou písničky třeba na 300 volume a dupe, protože prostě tancuje a dupe, jak kdyby tam prostě běhali sloni. No, takže já si myslím, že já jsem nejnormálnější vlastně. Mama.
šmankote. Zůstane ležet jak šmankote. Tačuro! Šmankote. Ten fakt. Vypni to nebo ti to